Nová skoupa je rozbitá, líknuli fotky z nové keše a Valve vylepšilo reporty. Giveaway je na konci videa. Z Marv na svém Twitteru sdílel, že jde vidět skoupa při rozlišení 1280 na 960 stretched. Já jsem to šel otestovat, ale s tímto rozlišením jsem ji neviděl. Co mě napadá je, že to Valve už opravili, nebo na to musíte mít specifický view model. Druhá věc, co se skoupou souvisí, je opět tento fish eye efekt. V minulém videu jsem uváděl, že to jde vypnout, ale co mi nedošlo, tak jsem ho zaplé se vočíc jedna. Takže při normálním kompeťáku si to bohužel nevypnete. Na druhou stranu hrál jsem s tím pár her a není to tak hrozné. Ano, trošku mi to vadí, ale asi se s tím dá žít. A teď něco o sponzorovi. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Podkaz máte v popisku videa. Valve v posledním updateu opravilo reportovací systém. Nově nemůžete reportnout člověka za více věcí. První věc, co mě napadá, je, že toto souvisí s anti-cheatem. A jak? No, pokud někdo čítoval, tak jste většinou reportnuli za všechno. Ale teď, když jste donuceni dát pouze jednu věc, tak se anti-cheat může zaměřit jen na tu jednu složku. Myslím si, že od dobrého anti-cheatu jsme ještě daleko, ale jestli budeme tímto tempem postupovat, tak za nějaký ten pátek bude v CS2 o dost míň. No a teď na tu kešku. FM Pown, neboli autor mapy, sdílel na Twitteru tyto fotky z midu. Musím říct, že to vypadá luxusně. Co si také můžeme všimnout, jsou kompetitivní změny. Jestli si dobře vzpomínám, tak FM psal Gabe Followerovi, že chce naslouchat komunitě a udělat právě ty kompetitivní změny. To znamená, že změní některé pozice podle toho, jak silné nebo slabé byly. Hned tady u sandboxu jde vidět prodloužená tato zeď. Pokud si dobře pamatujete, tak se tady házel Molotov, což bude teď mnohem jednodušší. Také okno v konektoru je o něco výš. To okno mi přišlo až moc silné, takže uvidíme, jaký nerv přesně dostane. Nezapomeňte se zapojit do měsíční giveaway, více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat, já vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj.